Ukrajina přiznává ruský úspěch v bitvě u Bachmutu. Ruské síly dosáhly určitého úspěchu. Ukrajina tvrdí, že zničila ruský bombardér. Ruské síly měly v bitvě u města Bachmut určitý úspěch, přiznává Ukrajina. Ukrajinská armáda uvedla, že se stále drží v bitvě, která trvá již několik měsíců. Důlní město Bachmut a okolí města v průmyslové oblasti Doněcka byly po většinu 13-měsíční invaze ruské armády ohniskem útoků. Ani jedna strana zatím nemá situaci plně pod kontrolou a obě utrpěly těžké ztráty. Ukrajinská armáda. Nepřátelské síly měly při svých akcích v Bachmutu určitý úspěch. Naši obránci drží město a odrážejí četné útoky. Průměrný počet denních ruských útoků na frontovou linii hlášených ukrajinskou armádou generálního štábu klesal od začátku března 4 týdny v řadě. A to na 69 útoků v posledních 7 dnech ze 124 týdnů od 1. do 7. března a včera bylo hlášeno 57 útoků. Rusko tvrdí, že jeho síly stále dobývají území v bojích ulice po ulici uvnitř Bachmutu. Ruské síly ostřelovaly města v centrální záporožské oblasti, město Cherson a další města. Ruská armáda uvedla, že zničila ruský bombardér Su-24M a zasáhla několik dalších cílů. Přátelé, pokud jste dostali jakoukoliv hodnotu z tohoto videa, tak dejte palec, sdílejte a přihlašte se k odběru. Si to ocením. Děkuji vám.